Pane Modrý, vy jste si v průběhu celého utkání dělal hromadu poznámek do notýsku a možná ten notýsek nebyl jenom jeden. Jakou poslední poznámku bychom v něm dnes našli? Blahopřejeme soupeři k postupu do semifinále. To dnešní utkání, když ho vezmeme od samotného začátku, nebyla tam úplně aktivita asi, jaká by tam měla být? Byla tam opatrnost z vaší strany? To je to škoda, no. Jako kdyby jsme byli zastrašen z toho udělat ten krok zase vrátit domů. A nepovedl se nám začátek, pak jsme dali kontaktní gól a vypadalo to, že nabíráme dech a dostali jsme hned další střídání. Gól na 3-1 a to nám asi zlomilo vás. Viděl byste tenhle moment právě jako klíčový? Určitě. Když se potom ještě podíváme dál, bylo tam 4minutová přesilovka, nevyužitá. Z vašeho pohledu jako trenéra špatně sehráno nebo tomu něco chybělo jako štěstí? Tak byly tam nějaké šance, ale nebylo to ono. No. Byl tam takový ten klid, takový ten pojist, že naznačíme střelu, nahráme spoluhráči v lepší pozici, ale my trefíme prvního hráče do holení, pak se musíme se vracet, jezdíme bazény nahoru, dolů. Nebyla tam taková ta lehkost, taková ten pojist na té přesilovce. Taky jste potom vyfasovali 2+2 minuty oslabení. To už bylo z nějaké přemotivovanosti, z toho, že hráči moc chtěli. Ne, zase hloupost hráče, který si nevohlídá svoji hokejku v útočním pásmu. My se s tím trápíme celý playoff. Tady dostáváme pořád vyloučení z útočním pásmu. Tohle je špatný. A k tomu řeknu jenom jedno, učíme se. Jo? Učíme se jako tým. To je taky k tomu je proces, tomu vyhrávání. Je to všechno o detailech. A tyhle si jsme udělali trošku hůř než oni. K němu se přiklonilo trošku štěstí, ale to jde vždycky k tomu připravenému. No. My jsme jako moc chtěli, tlačili jsme, ale momentem, kdy máme být klidnější, uváženější, rozvážnější s tím pukem a s rozhodnutím výběru místa, tak vždycky někde zazmatkujeme a stálo nás to sérii. Bekovku jste sundal, kdy ji zase nasadíte? Včas.